kine Drahomíra sa dnes premietal film s názvom Stále spolu. Mapuje príbeh 11-člennej rodiny žijúcej na vidieku. Po premietaní v Amsterdame prišla snímka aj na Karlovarský festival. Rodina Mučochová síce žije v skromných podmienkach, no ako sami hovoria, sú šťastní a inak by žiť nechceli. Já takhle sama nežijem. Žiju normálně ve městě, v domě, mám 2 děti, ale já to neodsuzuji a strašně mě zajímají jakoby lidi, kteří dovedou žít jinak a jít proti proudu a já jsem to vlastně pojala jako, mě to opravdu zajímalo a chtěla jsem vědět o té rodině víc a víc a víc. Hlava rodiny Peter Molčoch je autoritou a ostatní ho rešpektujú. S manželkou majú 9 detí, pre ktoré chcú len to najlepšie. Preto sa im venujú na plný úväzok. Pokud má někdo 1, 2 dítě nebo 3, tak samozřejmě může v tom systému fungovat. Ale vlastně pokud máte dětí 5, 6, 7, tak vaše konkurenceschopnost jako vaší pracovní síly se výrazně snižuje. Tím, že vlastně musíte se zároveň starat o tolik dětí a zajišťovat všechny ty jejich aktivity. Film vzbudil veľké diskusie a povráva sa aj o možnom pokračovaní. Pre FMK TV Patricia Rosenbergová.